Jsme na tom ovšem velmi těsně s časem. Každý soubor má necelých 20 minut na vystoupení tady na našem pódiu, protože pódia máme 3. A vlastně všichni budou vystupovat všude, pokud máte tady chuť a náladu, tak kromě tady náměstí Republiky máme ještě jedno jeviště u Rudolfína a jedno u Pražského Mánes a přímo na... In Europe, mostly German speaking countries. Now, Germany.